Tak jo, tak ahoj, já se jmenuji Vláďa Macháček. Připravil jsem si tady prezentaci o MacDome preprocesoru, je to pro laté. A chtěl bych se jen tak na začátek zeptat, je tu někdo, kdo používá nějaký HTML preprocesor? Haml, Jade, Slim? Jo? Super. Tak jo, tak já bych měl takový lehký úvod. MacDome funguje jako filtr. V laté se použije následovně. Předá se mu ten obsah. A MacDome už se potom zpracuje a vrací ho jako čistý text. Požaduje NT 5.3, nebo 2.3 a PHP 2.3 a novější. Začal bych elementama a tagama. V MacDomeu je nastavení, který mu říká, který element je párovej a který párovej není. A pokud tam jsou ještě nějaké další atributy, jakože například quick atributy, rychlé atributy, o kterých budu mluvit dál, tak je tam všechno v jednom souboru. A dá se to upravit. Takže není potřeba mu říkat, že na konci, nebo dát mu tam to lomítko, aby se sám uzavřel, nebo na začátek procento. On si to sám najde v tom nastavení a když ví, že ten element existuje, tak si ho tam nechá a zpracuje ho. Další jsou selektory a atributy. V MacDomeu jsou teďka tři. Je to pro data, třídu a IDčko. V podstatě se dá použít i HTML zápis, ten se ten na tom řádku druhým. MacDomeu to je v podstatě jedno, jestli se tam použije ID jako ID ten HTML atribut, nebo jestli se použije hashtag. Pokud se použije class atribut z HTML a ještě se do toho přidají třídy, tak MacDome si to sesynchronizuje a udělá z toho jednu třídu. U IDčka to není, IDčko primárně je HTML. Pokud si tam někdo třeba dá podmínku zlaté, že ID bude to a to, pokud se splní podmínka, tak to by u hashtagu nešlo, takže radši se použije klasický HTML. Jak to je s textem? Každý preprocesor zpracovává text trošku jinak. Haml si tam dá ty procenta, takže ten preprocesor pozná, že tohle je text, tak to má zpracovat jako text, nemá s tím nic dělat. Například u Slimu se používají vodorovný lomítka. Tam se mu naznačuje, to je text a zase to zpracuje jinak. V MacDomeu to funguje kapánek jinak. MacDome, co nezná, tak je pro něj text. On si na začátku kompilace rozdělí celý ten obsah na řádky, a ty řádky jednotlivě potom zpracovává a to způsobem tak, že pokud najde element, tak nejdřív zpracuje atributy, zpracuje třídy, pokud je tam PHP, tak si ho v podstatě ochrání, aby ho nespracoval a ten zbytek, to, co zbyde, je text a s tím už nic nedělá. Je jedno, jak ho napíšu, můžu ten text napsat na stejný řádek, jako je na druhém tom, nebo ho můžu napsat na další. MacDome si to, pokud je tam například ten atribut pro tučný písmo, tak MacDome si tam dohledá, že tam jsou HTML tagy, odloží si to stranou, zpracuje ty atributy a pak to přidá nakonec do toho textu. Rychlé atributy, to je jako fičura, ten název je takový trošku zavádějící. Funguje na nastavení v MacDomeu, každý element má nějaký atributy, které se pravidelně opakují. Odkazuje to například href, target, může tam být role, u inputu je to například typ a placeholder. No a mě nebavilo psát typ placeholder dokola, tak jsem tam dal dolary, znak dolaru. Takže když mám například nadefinovaný, že odkaz se pravidelně opakuje ten href a target, zadám první ten dolar a napíšu si net.org, což se zpracuje takhle. Když tam budu mít ten druhý dolar, tak se to zpracuje jako blank a target. U inputu někdy tam třeba ta hodnota není, a když už to mám nadefinovaný, že tam následují ty selektory v pořadí typ, hodnota a placeholder, tak třeba budu potřeba přeskočit, takže se dá označit ten atribut jako třeba třetí. To nesvítí teďka, tady je to číslo. A MacDome ví, že má najít až ten třetí atribut, zařadí ho tam a zpracuje ho jako placeholder. A ten value přeskočí. Makra. V MacDomeu jsou dva typy. Buď je tam jenom selektor, na základě toho, jak si ho MacDome najde, vrátí určitý obsah, což je meta-charset UTF-8. A nebo si můžu nadefinovat makro, který bude obsahovat určitý obsah. Takže celý ten script, type a tak dále, můžu zapsat jenom jako ES a SINC. A cestu k němu. Může tam být laté, jo, je mu úplně jedno, co se tam pošle, on prostě si najde ten selektor a vrátí to. Replikátor. Je to v podstatě, v MacDomeu to funguje jako for each following line. To znamená, že pro každý následující řádek udělá něco, co je zaregistrovaný. Tady třeba u toho příkladu se opakuje u toho odkazu
.com, target, blank, class, budou se tam, mohly by se třeba v budoucnu ty třídy měnit. A teďka, kdybych tam měl víc těch tříd, nebo víc tady těch odkazů, tak je musím dohledat, pokud by byly třeba statický. Může tam být, u ička se tam může změnit třeba zápis té ikony, může tam být jiný parametr. Prostě se to může obměnit a v Megnumu se to dá trošku jako obejít. A to takhle. Zaregistruju si řádky. Můžu si je zaregistrovat se selektorem, což znamená, že si tam dám nav link. Nemuselo by to tam být, stačilo by tam dát ten Twitter, ale já jsem to chtěl ukázat, tak jsem to tam dal. Megdom si zaregistruje ty řádky s tím zamináčem a pak postupuje následovně, že on najde ten selektor nav link, podívá se, co je za ním, najde, že tam je proměna, to je ta závorka s tím zamináčem uvnitř, podívá se na to, co tam je zatím nav link v tom poli a dorovná si to, takže mu to vrátí ten href, což je v podstatě tady ten první. A udělá to sami i pro ikonu. Takže když tam přidám ten Twitter, tak to doplní jako class ikon Twitter, když si tam přidám Facebook, tak to projede až takhle dolů a zpracuje to. Něco málo k nastavení. Megdomu já bych tady vytyčil asi takový to nejvíc, nebo nejdůležitější, a to je, že si tam můžu nastavit, jestli chci třeba používat tabulátory, jestli chci použít mezery, nebo jestli chci to zkombinovat. To je jako trošku na prasáka, ale jo. Budíš, dá se nastavit, jestli ten výsledný kód bude zkompresovaný, nebo ne, jestli to bude spíš preferovat XML syntaxi, pokud tady někdo je a má to radši, jestli to bude uzavírat nepárový tagy, je tam velký množství toho nastavení, dá se to v podstatě celý přenastavit. Na fóru byly dotazy, jaký má výhody oproti Hamlu, Slimu nebo oproti jiným preprocesorům. Já jsem si říkal, že by bylo dobré třeba některé ty výhody jako zvýraznit, ale ne asi přímo výhody, protože každý by měl asi jiný názor, co je výhoda, co ne. Tak jsem si řekl, že bych mohl ukázat příklad, jak se s tím ty preprocesory poperou. A třeba první slide s Hamlem, tak Haml je ten nahoře, a někdo mě takový ten úryvek dole. Oproti Hamlu neobsahuje ty závorky, dají se tam nadefinovat ty makra, takže ten zápis té hlavičky je výrazně kratší. U Jadu tam se snad mění jenom závorky. Nic jiného jsem tam jako nějak nepostřehl. Maximálně to, jak se tam zaregistrovaly ty hodnoty, třeba href, že tam není ta šipka zatím. A oproti Slimu je to taky kratší. Pokud by si to někdo chtěl vyzkoušet, tak na CodePen je javascriptová verze toho preprocesoru. Není teda stable, začal jsem to přepisovat nedávno, je pozadu oproti tomu PHP, takže obsahuje určitý chyby, které už jsou v tom Megdomu prolaté opravený. A to je ode mě asi dneska všechno. Jo, dobře. Jo, používáte ho v praxi. Já osobně ne, ale kámoš, co pracuje v Praze, tak ho zkoušel používat asi jenom na zápis šablony a ve výsledku si to nepoužil ho na serveru, jo? Prostě naprogramoval to v tom Megdomu, vrátilo mu to, co chtěl a nedával ho na server. Nevěří tomu zatím, je to jeho názor. Jak zapíšeš více tříd jen před HTML zápis? Přes HTML zápis, nebo jak? Přes. V Megdomu pokud napíšu tečku, tak za tou tečkou se následuje ten selektor třídu a můžu jich napsat, kolik chci na ten řádek. Jo? Tam může být 100 tříd a pokud mám ještě tu class atribut, tak on si to sesynchronizuje. Takže i když mám ten class atribut od HTML, tak on si to dá do sebe, spojí si to a ty třídy narovná tak, jak je tam měl. Co tě vedlo k psaní HTML preprocesoru? Jsem línej. Já nemám rád furt zapisování těch atributů. Občas třeba zapomenu na uvozovku, takže se mi celý kód rozstřelí a než to najdu, kde to je nebo není, tak to chvíli trvá. Navíc nemám rád uzavírací značky párový. Co všechno? Jo, jo. Megdom, co nezná, tak je pro něj text, takže když mu tam přijde laté, tak co jsem se dělal, byl tady i ten Haml. A Haml musel se tam pro něj definovat
jestli to je if statement, jo, a McDonald to nezná, takže pokud mu tam přijde podmínka, tak on ji vrátí stejně jako text. On s ní nepracuje, on prostě to vezme a neřeší, jestli to je latte, PHP, CSS nebo cokoliv jiný, on to prostě nechá bejt, nedělá s tím nic. Jo, úplně v pohodě, to je... Jo, McDonald běží před latte, takže pokud já mám nějaký HTML, tak to přijde do McDonaldu, ten to vrátí a až pak to zpracuje latte. A on nechává ty selektory, jak to tam latte má, tak on to nechá naprosto stejně. Jo? Ten konečný tak je v nastavení. Já bych měl svůj počítač, tak už ukážu na GitHubu to nastavení, ale je tam pole nastavený a je tam hodnota unpaired, jakože je nepárovej, takže on když si tam... Až úplně na konci, on nejdřív, dobře, když mu přijde obsah, on si to rozdělí na řádky a prvně se podívá, jestli tam je nějaký element, nebo makro, nebo je to oblast, která se zpracovat nemá. Pokud je to element, tak on ho vezme a jde ho zpracovat a získá se atributy, získá se text, no a to se všechno poskládá, takže se vytvoří otevírací značka, dá se za něj element, potom se dají elementy, nebo ty atributy, pak se přidá text, pokud teda je nepárovej, nebo párovej, a pak až se vytvoří ta uzavírací. Takže ten uzavírací znak se tvoří, jak bych to řekl, prostě vždycky na konci. No, jo, to zanořování, to je právě podle toho, prostě když mám třeba div, ten první, já bych to asi neukázal, neukážu to tady, můžu tak najít na GitHub, je to možný? No to asi budu ukázat spíš. Jo, dobře. To je tady. Jo, funguje. Ne, tak to není on. Se mi tam někdo to, to bude on. Jo, Vicky. Tady Hans. McDonald funguje na základě teda odsazování. Pokud mám, co chci používat tabulátory, tak si je nastavím. No a pak to funguje tak, že je můžu zanařovat, jak chci pod sebe. Jo, je úplně jedno, kde až bude končit ten atribut nebo element. Jestli teda to je to, co se ptal, nebo chtěl vidět. On je v obalí, jo. Tam je funkce, která, když skončí ten řádek, tak se podívá, jestli teda ten element, co teďka byl zanořený nebo byl venku. Pokud byl zanořený, tak to neuzavírá. Pokud se jakoby vyšel ven, tak uzavře celý ten blok. Ještě? Jednou? Jakože jestli to zpracuje PHP, nebo... Tak... jako myslíš tady tu základní strukturu, nebo... Jo, podporu v editoru. Musím, když odsazuju, tak musím to řešit sám. Nemám zatím proto žádnou podporu tady proto. Jo. Teď nechápu tenhle dotaz teda. Jo. Chlapci i děvčata, tohle je... Pokud, ne, tohle byl klasický text, nebylo by to chlapci i děvčata, nefunguje to jako markdown, že bych si tam dal ty dvě hvězdičky a že by to vzalo. McDonald si to vezme jako řádek, podívá se, jestli to ičko je na začátku. Pokud je na začátku, tak by z toho udělal text. Musel by to být i chlapci, i děvčata, aby to byla kurzíva. Když nechci. Jakože, že bych napsal i chlapci, i děvčata, nebo... Dobře, pokud bych to chtěl jako chlapci, tak pokud by to ičko bylo na začátku, tak bych ho udělal velkým. A nebo ještě... bych ho dal do spanu. Strašně moc malý, no, tak... Spán třeba, nebo cokoliv. To, jo, to je dobrý dotaz.
V Magnumu ještě existuje, pokud teda, teď jsi mě trošku zhočil, je tam atribut skip, takže pokud bych chtěl si ten text, chtěl bych tam nějaký text, třeba úryvek z knížky, nechtěl by se mi to nějak zapisovat, tak si tam dám skip, obalím si to tím tagem skip, nebo to do ní zanořím a on už si to prostě vyjme. Zbytek je prostě čistý text.